Takže Shalom everybody, zdravím Unbox a filmový úlovky. Dneska koukneme na klasiku, což je tahle třídisková verze Pulp Fiction. Jedná se o český vydání, která vyšla v takovémhle krásném šubříku. Není to zas úplně tak jakoby kvalitní a dobrý, jako dělá teďka třeba Film Arena, ale na svou dobu to byla pecka, kterou si ten film zaslouží, takže titulní strana. Klasika Uma, plagátový artwork s názvem filmu. A na druhé straně něco málo vody, to nemá cenu tak nějak zmiňovat. A rozpis bonusů, na těch bonusech je dobrý, že obsahují české titulky, což už dneska se zas tak často nestává. A pokud teda edici vyndáme, tak šubr nám takhle zbyde. A disky jsou schované tady. Takže klasická rozkládačka a jsou tam třeba tři disky s filmem, s bonusama a se soundtrackem. Soundtrack je teda tady, ale to je jenom detailík. Takže takhle. Vždycky pod nějakým tím diskem je scéna z filmu. Film je samozřejmě v angličtině i s českou podporou. Pokud se podíváme na zadní stranu, snad se tam takhle jako vejde, tak tady máme ty hlavní hrdiny. Myslím si, že na tu dobu naprosto superová edice. Já jsem kupoval teda nedávno z druhé ruky a tahle edice je zatím důvod, proč nemám žádný steelbook nebo nějakou jinou edici Pulp Fiction, protože tohle je naprosto dostačující.